kdy už tam budeme, ta hrozná dálka. Šli jsme teprve 5 minut. Za minutku tam budeme, holky, jak se těšíte? No, jako docela jo. Jo, docela jo. Tak pojďte, ještě kousek. Nejsme už náhodou tady? Jo, už jsme tady. Hele, holky, není to tamhle ta Borka, která nás má provádět? Hele, asi jo. Dobrý den, jmenuji se Manka Svobodová a budu vás provázet. Prvně půjdeme tudy, pojďte za mnou. No, jako na to, že to stálo 500 za každou, tak zatím mě teda moc nenadchla. Ježiši, teď si teprve jenom představila. Pojď, jinak ji ztratíme. Počkejte, holky, já vás nestíhám. Au, ježišmarja, pardon. Tady máme první úžasnou kytičku jménem Sophie. V 90. letech byla objevena jako strašně léčivá na zápal plic. Můžete si přičuchnout, voní krásně. Fuj, smrdí jak týden nemytá noha. Jsem z toho navalilo. Náhodou mě to voní. Pojďte, půjdeme dál, abychom vše stihli. Tady máme kytičku jménem Smradlavý kekel. A toto opravdu smrdí. Nedoporučuji si k ní přičuchnout. Tady je kytka jménem Sisi. Ta je dobrá na čištění pleti. Mě to hrozně nebaví. Nechceme ještě počkat jednu kytku a utéct? Ale stálo to hodně moc peněz. Já jsem pro útěk. Jako 2 na 1. Takže zdráme, jo? Tamhle ještě kytička jménem. Jdeme! Jo, dělej! Ježiš, já jsem zakopla nějaký kámen. Au, ježiš. Ježišmarja, kde seš furt? Já už jsem tady. Hele, nedáme si Starbucks na odměnu, že jsme to všechno zvládli. Jo, já si dám latte. Já si dám černou kávu. Tak pojďte. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Prosím jedno sladké latte, jednu černou oslazenou kávu a ty si dáš co? No, co si dáte? Já poprosím jednoho sladkého turka. Dobře, jdu vám to připravit. Ježiši, já jsem tak unavená, šla bych domů. Já taky. Vezmeme si kafe a půjdeme domů. Co vy, holky? Tak jo, na zítra vymyslíme něco lepšího. Tak, tady bude to 900 korun. Tady, já to za vás zaplatím. Děkuji. Naschledanou. Ty jsi hodná. Naschledanou. Fakt děkuju, že jste nás zaplatila. Jo, fakt děkuju, jsi fakt hodná. Není zač, to byla maličkost. Hele, tak ahoj, holky. Ahoj. Ty taky ahoj, já už taky musím.